Já jsem si říkal, že bych udělal takový krátký videoblog o LED žárovkách o Vánocích. Už je vlastně na čase si pořídit nějaký dárek. Tak jsem říkal manželce, že si pořídím LED svícení do auta. V autosalonu říkali, že to stojí 55 tisíc, tak jsem si něco objednal na internetu. A teď tady do garáže. A to nám zablikalo. Půjdu otevřít a takže malý okamžik, nainstalujeme to do auta a vyzkoušíme to. Tak tuhle tu žárovku jsem si objednal na webu svetjarovek.eu. Takže natočíme ještě, jak vypadá ta žárovka uvnitř. Ona má takový kryt, takže tím je bráněno osanění. Tady jsem dal i tyhle ty parkovačky. Vyzkoušíme si, co ty žárovky dovedou. Takže ty staré žárovky jsem dal do toho původního obalu. Vysoká svítivost, bílá barva světla, minimální odběr proudu. Všechno je tady. Je přizpůsobeno turbo LED H7 bílá. Výborně. Úžasné. Vidíme, jak světla ledková svítí v noci. Je docela hezky. Takové to z místa řidiče, že to bylo vidět. Dobrý den. Ata. Čau. Co? No. A i hasiči na vás, máš i hasiči. Jo, a líbí se ti ty světla, co má děda nový, svítí mu dobře? Jo, jdem tam vidět.
Tak dobře, jdeme tam. Tak to by bylo z dnešního videoblogu všechno. Světla svítí, informace poskytnu další. Potom po zkušenostech uvidíme.